bych teďka Brawl Stars načteno. Lidi, dneska bych vám chtěl říct, že jsem omylem utratil gemy, proto se vám moc omlouvám a jsem líbilo, že to nebudu utrácet, ale nemám se čeho bát, šance se zvýšila, ukážem si, vyzvedávám eventy. Shop. Tak a jdeme na... Je ten Brawler stage 350. Dneska nech ani nic nového nemáme. A když jsme u toho, tak si ukážeme ty šance. Šance se zvýšila. A když tak lidi, slibil jsem taky megabox. Byl jsem závislý, takže jsem ho utratil, ve kterém stejně nic nebylo lidi. Takže tak. Brawlery jsou vylepšený na 21, ty, co byly předtím na 20, na 20, a což je Daryl Rosa Colt. A koukneme se prvka na mý sestře. To bude trvat dlouho. Tak. Jdeme si dát zahrát. A jdem vyzkoušet. Dneska to bude solo showdown. Dneska tady dá se mnou výmešení, to není. Ale jak vidíte, máme dneska vlastně čtvrtek a máme to hodně. Dneska máme pátek a je to hodně. Akorát nechávou řezou načítat takhle pomalu. Konečně. No, jsem první dát. Toto se nepovedlo. Jak lidi, já se vždycky snažím, mám ještě ty double tokeny. Tak a tam se nechodí normálně. Šestý. Lidi, co je s tím? Já se omlouvám, ale já teďka vůbec nevím, jestli je problém u mě. Lidi, ještě mě napadlo, že vyšla z noci nějaká aktualizace. Proto mi to nefunguje. Ne. Aktualizovat tady není o tom vůbec nic.
Teď jsem opět ve hře a doufám, že to teďka bude fungovat normálně, protože už si to stává bavit a vypadá to, že jo, protože já jsem musel pročistit všechno rámku a tak, takže... Když tak lidi, příští opening bude tady ten box a uvidíme ještě, kolik těch big boxů bude. Ale už teď mám jeden big box a 12 to a to jsem, je to teda před natáčení. Dneska teda máme jakože středu. A. Když dneska máme středu, tak vám stejně můžu slíbit. Jsme tři, jo. Vyhrál jsem za 30 životů. Tak. Jo, vidíte, ještě to přibývá. Mám double tokeny. Ještě moje sestra taky šetří, takže to doufám, budeme ho ty vyjaspout a slíbila mi to, že to teda bude šetřit. Tady je Spike. Tak, tady by to mohlo jít. Tady bychom ho mohli zabít. Tady je střed. Lidi věděli, jestli to je druhý win. Není možný tohle, dneska mi to strašně jde. Ne. Lidi, řeknete mi někdo, co s tím je pořád. Dobrý. Nevím, jestli to o mě doma, že mám výpadek, to fakt nevím. 20 párku plus, 104. To je pohoda. A ještě pak dostávám za ranky a za level up. Třeba včera jsem přesáhl level up 52, nebo 51, nebo kolik to bylo. Takže pohoda. Když si představte, že bych prostě šetřil od účtu, úplně od začátku tady toho účtu, boxy, lidi, já bych jich měl tak hodně. Tak jako těch brawlerů by mi strašně hodně padalo. Jsem o tom přemýšlel. A taky jsem přemýšlela, co budu dělat, až tady ten už bude úplně plný.
až všichni budou věřit na 35, já nevím, jestli se mi to podaří. A až všichni vlastně budou vlastně mít v power na 10, všichni budou mít vlastně ten star power. Já vůbec nevím, jak lidi, co budu dělat. A bojím se, až jednou vlastně bude čas, kde vlastně kdy v tom boxu, v tom mega boxu bude jenom žlutý jako bonusový item. Což lidi se jednou stane. A věřím tomu, že nevím, co budu dělat, jestli si tady ten účet nechám, ale jsem si včera založil účet náhradní, který se jmenuje Vojma. A za další já jsem zaregistrovaný na Supercell, takže já vlastně jsem úplně v pohodě. Na 80. lidi, tohle se nepovedlo. Když tak, chci vám oznámit, že včera vyšlo video o koronaviru, takže se na ně můžete kouknout. A tak no. Když tak lidi, já jsem si zadával na stoličko něco, ale dneska vychází i hra Ice Cream 3, což je multiplayer. Takže asi nejspíš, nevím, kde to vyjde, ale víte, že že v koronaviru jste, když jste to video viděli, tak máte zprávu, že do školy se nejde, je to teda, ještě se neví na dlouho, to se teda ještě neví. Ještě prodloužené prázdniny, je to dobrý. Takže uvidíme. Můžu proti A-bitem, nebo proti A-bitovi. Už ho slyším. Lidi, nemusíte se strachovat, já teď dám každý ven. Ne, dělám si srandu, samozřejmě to je nějaká náhoda, nebo určitě se teďka snažím. Chci vám ukázat, že v té hře nejsem prostě noob a že občas se to stane, že občas prostě jdu do mínusu, ale včera jsem se snažil dát kolta na 21, bylo to velmi těžké. A jako tady ten Rika už nastupuje na trůn, aby byl na ranku 21 a možná postupně i budu ty brawlery vylepšovat na 21, ale jsem rád, že to říkám ještě, že to nevím, protože s Coltem, nechápu, jak jsem s ním dřív mohl hrát, ale to je strašně brové. Tak to mi bylo, to mi bylo. Když tak lidi, byla tady předchozí mapa, která byla, teď nevím, jak se jmenuje, jo, já ji zkusím najít ve Friendly Game. No a prostě najednou ta mapa je fakt tak dobrá, že tady normálně se stavíte okolo středu, všichni hráči, všech těch 10 hráčů, když hrajete sola. A prostě vás to začne... musí to prostě utíct někam, aby vás nezabili. Lidi, tady ta toxická látka se nezapla a už tady byl, už jsem jel showdown s nějakým týpkem. A to se ani nezaplo. Já vám normálně jeli fakt zkusím najít. Před koncem tady té hry, jo? Nebo prostě až budu končit. Mě na to nesmím zapomenout. Jsme čtvrtí. Jsme lidi neměli šanci to vyhrát.
Představte si ovšem, že že je strašně dobrý star power na toho, na Edbita, že prý tam, že prý vlastně, když umře, tak má ještě jeden život. To jsem teda četl. Já si myslím, že můžete mi to potvrdit, ti, co máte vlastně Edbita a máte na něj power vlastně 10 power a máte na něj star power, tak tady tomu mi můžete potvrdit dolů do komentářů. Když tak lidi, zjistil jsem, že tady ta hra je tak důležitá, hlavně na mém kanále, protože odběratele rostou nahoru rychlostí blesku a nechápu, co se s váma stalo, ale tahle série vás baví a víte, jak to vím? Že jste tady na tom minulém videu zanechali skoro téměř 15 lajků. A to mě potvrdilo, že vy máte rádi tady sérii a že máte o ní stále zájem. Takže já jsem rád, že jste to takhle dali najevo a že konečně vám můžu říct, že mě ta série taky baví. A lidi, teď nevím, co budeme dělat. Dobré. 2 máme a máme rank 16. Lidi, jak jsem slíbil, já samozřejmě ještě za kamerou budu hrát ty game grepy, protože to moc nejde a potřebuji být, abych nebyl nervózní, takže se vám moc omlouvám. Zase můžete se připojit do našeho klubu a určitě se připojíte tady do našeho klubu. A no, takže teď máte tady klub tag, zastavte si ho, dávám na to 10-15 sekund, vy jste si to vyskrinšovali nebo někam obsali, takže máte na to 15 sekund od teď. OK. Můžete si to pozastavit, vrátit to. Mimochodem, můj kamarád Matěk dostal v Big Boxu za 7500 legendárku, což je Sandy. A nevím, jestli se tady to stane. Lidi, sezóna se blíží. A taky za 11 dní a 23 hodin se budou otevírat boxy. Ano, tady ty boxy. Já si myslím, že pro dnešní video to stačí. Moc krát vám děkuju a budu moc ráda, když na tomto videu dáte úplně skoro podobný počet lajků jako u toho minulýho. Nebojte se, týden budou vycházet videa každý den, možná i příští týden, nevím, že to rozmyslíme, máme volno. No, sice budeme se asi doma učit, protože nám budou učitelé posílat nějaký ty domácí úkoly, ale to vůbec nevadí, protože máme... No, dej vás jako super komunitu a mám právo pro vás točit super content, ten, který chcete. Sami jste si to odhlasovali na Instagramu, aby tady ta série vlastně aby začala díl, snavka, nebo to, obě se to rozdělili jako série tím, že se tam dali prostě 10 nebo 15 lajků. A já budu moc rád, když u tejto videa zanecháte zase 15 lajků, abych věděl, že vás tady ta série stále baví a že ji milujete a že máte o ní zájem. A že chcete do mého klubu, chcete do mého přátelství ve friendlech. Mám tady 25 přátel, já nevidím důvod, proč vy jste nemohli být dalším přátelem. Takže jo, samozřejmě, jak vidím, já jsem tady 6. od Zora nejlepší v mých přátelech. A v klubu, nevím, jestli se to počítá. Já mám času dost. Už to dno četlo. OK. Já jsem taky první. A můj Petr Beneš je třetí. Je nás tady zatím 10, do chatu píšem něco. No to je nějaký FIFA, pojď do týmu, jdu pryč z toho klenu, nikdy nejde do týmu. No tak jak bychom mohli, tak i když my prostě něco taky děláme. Je to samý, že když prostě něco se snažíme, chceme prostě něco. Tak no.
Tak, já jsem moc rád, že jste se koukali na této video, pokud ano a jste rádi, že můžete mít příležitost na tomto kanále zanechat odběr, tak budu ho extra, ale extra moc rád, když ho tady zanecháte. Já se s váma loučím a zatím čus.